both of mine. Swear these niggas trying to kill me, but I know that I'll be fine. If you send me to the dark, give this world a light to shine. Cause there's gonna be a lot of people mad if I die young. And my mama raised two kids all on her own. I was jealous of the kids that had two parents in their home. My pops left me for the sky, my pop left me for the sky. Now I'm steady popping bottles like this message is inside them. I'm just living low key, something sorta like an OG. Now everybody seems to know me, started way back in 03. When I started to rap and smoke weed, Tupac S and double OP. J-A-Y hyphen to the Z, they taught me to write what I see. New York taught me to be real, out here it's killer get killed. So I gotta make that change and just tell them how I feel. And I'm feeling like I lived so many lifetimes already. And the funny part is, man, I just begun. So if I die, každý den prostě mi zvonil ten mobil a prostě, no tady, jdeš ven? No dobře, takže jdu ven, že jo, teďka jsem až jsou unavenější, začal ozývat zvonek, a já už úplně jako mrtvý ho dělám, a teď jenom se začal ozývat zvenku, Zbuša, pojď ven, já slyším, jak dýcháš, pojď ven, ty. Takže zase jsem šel ven, že jo, zase mají svojíc unavený, a takhle se to prostě nabalovalo pořád, každý den jsme prostě museli chodit skákat. Hear my sound, I go sin, but I don't back down. I'm that king, but I don't rock crowns. Oh, wake up, I do okay. Yup, no sympathy, no way. That's just not how I was raised. I'd rather get down and slay. Everybody that's in my way, it's okay. And you can be the best, and that's okay. But me being the worst, that's just no way. So as long as I am living. Máme tady Kašpiho, vítěze kategorie 14 let a veš. Kašpi, čas 8:44. Jak jsi to dokázal, co říkáš na dráhu? Dráha celkem pohodová, některé překážky byly těžké, ale dal se zdovat. Jo, a jak jsi dokázal tenhle čas? Nohama. Nohama? Takže ruce nepoužívá. Dobrá práce, díky. Tady Josefínce je už 15 let, takže všechno nejlepší. Ať se daří, taky všechno nejlepší. Hezký bílej nárameček. Deset let, týpek vyhrává od nás tohle to triko, jo? Tohle ne triko. Mě, ne mě. Tohle triko. Tak, tady máš. Díky. A užij si triko. Výborná. Ahoj všichni. Teď jsme na workshopu v Olomouci. A je to poslední workshop v tomto roce. No přesně tak, uvidíme se s váma příští rok na dalších workshopech, mějte se hezky, bohatýho Ježíška, veselý nový rok a tak dále. A tak dále. Oh yeah, tak čus.